Mhm, tak. Sorry, tak będzie trochę. Ja, bo tutaj ty... Tak trochę. Eko. Co tam kurwa dzieje, wole? Matyś, bo ja sobie dowiedzę. Well worn, your few testy. Noooo! Oh, steklej, bo już prywa. Hala, jak to z... Klacku, a ne rozdzielisz se, jo. A wysoký a lové, a vysoký jako já, a přes kloďo má milá. Pojďte koupit tvoje meky, kámo, a pušnout na sílu beč. Sorry, vole, koupil jsem si Vipo. Nerám, scoutku. Tlaky. Sed na to. Baka. Uhni! Ty vole. Underpass, under the window. Matej? Komu, ty koukaj, jak ty jsi to? Já vím. Kudí se. Poprvé prase, ty vole, to je zku. Poradíme 3 kily! Dobře ty. Je, kurva, kuci. Jste neviděli. Nevím, to vybohl, nik. Je. Ne, to bylo pro mě, pane. Prý, ne, to bylo pro... Nik. To bylo pro mě. Bez toho tak má finu. Já píka. Taky. Teď nevím, v jakou část. Je tam molotov. Dobrý, proč jsi ty hodil tu, kámo? Takže se takhle pojmenuje jí... Pákové. Má rovno pojmenovat, vole, nechat se vytezovat tvoje kříslo na rameno, vole, ještě chci, ne, já nevím, vole. Píčus, vole. O! Dobrý, pičo! Fuck off, blind bitch! Kokot, vole, slepej, vole, ruskej, vole, frajer tam, vole, čuchá, vole, nějaký mu čpavku, vole, po ránu, vole, nebo, vole, že je slepej, vole, kokot, vole. Chápu to, vole. Čovina, vole. Okej. Okay. Fuck, píči. To bude nadlouho. Ty vole. Matej, ty jsi fakt vymrdanej, píču, kámo. To bylo random. Proč neskoďte mě, prosím, ty vole. Fakt, vy jste mrtky, já to vypínám, vole.